Martino, dneska vás čeká zápas o 5. místo, s čím do toho půjdete? Tak půjdeme hlavně hodně jako do toho s tím, že vyhrajeme, chceme fakt vyhrát, hlavně pro ty fanoušky, když už tady prostě chodili k nám fandit a podporovat nás, tak bychom jim to chtěli vrátit tím, že aspoň vyhrajeme a rozloučíme se s nima s tou výhrou a určitě to chceme taky pro sebe, protože jenom ta medaile nám nevyšla, tak aspoň to 5. místo, aby jsme urvali. No. Vy máte oslabenou sestavu po čtvrtfinále s Ruskem. Myslíš si, že zvládnete absenci těch důležitých hráček nahradit? Tak určitě nám budou hodně chybět, protože to jsou hlavně vlastně klíčoví hráči, Klára s Nadkou jako první lajna, ale myslím si, že to s nima dokážeme odehrát, jako kdyby s náma tady byli, tak to s nima, tak to bez nich odehrajeme v pohodě, si myslím. Finsko vás čeká, ty jsi vlastně proti němu hrála i na turnaji na podzim, samozřejmě i teďka na mistrovství, jaký je to soupeř? Je to určitě těžký soupeř, ale myslím si, že výkonnostně jsme na tom líp a že bychom je měli dneska přehrát a oni jako dobře je známe, takže oni jsou hodně individuálně založený, že jsou šikovní a mají tam jenom snad jednu hráčku, kterou bychom si měli pohlídat, která tam jakoby vyčuhe, která je taková ta top hráčka u nich. Jak jste si během včerejška stihli odpočinout? Myslím si, že ta únava na nás hodně dopadá, že jsme pořád ještě unavený, ale budeme se snažit nejvíc, co nejvíc regenerovat na ten zápas a snad budeme připravený.